Maminka měla to štěstí, ona asi 50 lidí z toho transportu zůstala v Terezíně. A maminka měla teda to štěstí, že v tom Terezíně zůstala. A jelikož v tom Terezíně, mimo teda asi německých, nevím, četníků nebo vojáků, nebo kdo to tam hlídal, tak tam byli i český četníci. A ten jeden četník nevím, jestli teda přímo z Městce nebo z Poděbrad, ale prostě znal moji maminku. Takže mě potom po něm maminka psala dopisy a já jsem zase jí ty dopisy, jsem jí na ně odepisovala, poslala mi nějaký hračky a nějaký věci. Tady ty šaty mě maminka potom připomněla, když mě z Terezína poslala panenku, která měla ze zbytků, nebo ty šaty rozstřihala, to nevím. Prostě ta panenka je oblečená do těch šatů, který má maminka na sobě na té fotografii. To jsou dárečky, které mě maminka poslala z Terezína, potom četníkovi českým, jak jsem se zmiňovala. Jsou to z pecek švestkových dělaný pantoflíčky, takový košíček a ta hlavička je z černého chleba. Blízko našeho domu byl park a měla jsem dovoleno do určité hodiny, nevím už přesně dneska do kolika, že tam můžu jako zůstat a že v určitou hodinu mám jít domů. A najednou se tam objevil můj strýc a aby šla domů. A já jsem jako nechtěla, protože jsem říkala, no já mám dovoleno tady zůstat, já nevím, do 4, do 5. A on jako pořád, ne, ne, pojď hezky, no tak jsem šla. Jaký je tvůj strýc? No ten strýc, u kterých jsem byla tady v Praze, ten Budínský. A když jsme odešli od těch dětí, tak on mě řekl, že tam je ten četník, že mě přines od maminky psaní a že čeká, abych napsala mamince v odpověď. A já jsem tenkrát řekla, ne, já jí psát nechci, já si chci hrát tady s těma dětma. A on mi dal strašnou, no nevím, jestli strašnou, ale dal mi facku. A pro mě, a řekl, v životě už tohle neřekneš. A pro mě to byl teda hrozný šok. Ale fakt je, že to byla jediná, jak bych řekla, rána, nebo to, co jsem od něj dostala. Jo? On nikdy v životě mě neuhodil, byl na mě strašně hodnej, ale tohle to byla jediná facka, kterou jsem od něj dostala, že jsem řekla, že prostě chci radši si hrát s těma dětma a nechci psát ten dopis. No. No, takže tam jsem. No a maminka teda takhle, maminka mě psala třeba, že pracuje v kuchyni v Terezíně a že je ráda, že je v té kuchyni, že může dědečkovi, který taky tam byl, a svému bratrovi tomu, jak se rozved kvůli tomu zahradnictví, že jim může něco z té kuchyně přinést jako na přilepšenou. A že až se vrátí, že bude mít, to si pamatuju jedně, že bude mít svaly jako zápasník, že tahá 30-litrový hrnce a že prostě je to strašně těžký a že je to hrozná námaha. No a potom mi psala, že jestli mezi tím psala, to nevím, ale potom poslední dopis, co mi napsala, tak byl, že pracuje u dětí a že odjíždí do Švýcarska nebo do Švédska, že to byl její sen vždycky podívat se do těch severských států a aby jsme se o ní nebáli, že se určitě vrátí. A poslala mi obrázky od těch dětí a takový přáníčko k novému roku, ale nic bližšího, jako co to je za děti, nebo tak, buď to si to nepamatuju, nebo to nepsala. Jenom vím, že psala, že jede do té neutrální země a že se vrátí určitě, aby jsme se nebáli, i když se neozve. A to bylo vlastně poslední, co jsem jako od ní dostala. Takže jsme museli zase ten dopis zničit, ty obrázky teda taky. A já jsem si tajně schovala jedno takové malinký přání, protože to bylo hodně malý. A to mám teda schovaný, tak to bych mohla na závěr taky ukázat. Tohle je jediná památka po bělostockých dětech. Přání, který napsal jeden chlapec mojí mamince a jediná věc, kterou jsem si mohla
ponechat. Taky mě to poslala z Terezína po tom českým četníkovi. Ostatní výkresy jsem musela zahodit. To je druhá strana, přání k novému židovskému roku. A právě ten transport šel do plynu na židovský svátek Jom Kippur. Seznam transportu DNA 1360 dětí a 52 dospělých. Jeden z dětí, autor přání, které jsem dostala. Maminčino jméno na seznamu doprovodných osob transportu DNA. Mezi nimi byla také sestra France Kafky, paní Davidová.